Pověc mami. Hele. Dobrý den. Dobrý den. Pojď tady, počka. My to máme všechno zkontrolovaný. Filipek, že? Ne, Pavlík. Čerpe, běž, prosím tě. Ukončete nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Flora. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Jiřího z Poděbrad. Tak já ti dám čas. A co tady? Umíte něco povyprávět nebo zaspívat? Fakticky fakt. Tak to jsem strašně zvědavý. Já poslouchám, jsem trošku na hrubě. Thank you.
Jiří, hospodě, brat. Prosím. Co tady? Už to vymyslel? No tak. Ne, poslouchej. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice náměstí Mír. Muzeum, přestup na trasu C. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Můstek, přestup na trasu B.
přestupní stanice. Mostek, přestupní stanice. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Z příští stanice Staroměstská. Staroměstská. Čerte, ano? Jak to? Jak to, že ty děti dneska nezmluví? Jo, čerte, vstupuj asi. Tak ne, tak se zpátky pojď. Tady sedně, počkáme na něj. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Malostranská. Malostranská. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Davidská. Čerte, nechoď po všech čertech. A on čel teďka dozadu. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Tak mi dej mi ten první adresér. Příští stanice Hradčanská. Thank you.
Vysočanská. Upozorňujeme cestující, že tento vlak končí jízdu ve stanici Dejvická. Ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Dejvická. Dokonce už to... Jaký to je Berník? Je dobrý? Dobrý je. Nejlepší. Dejvická, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Terminal station. Please exit the train. Dámy a pánové, prosím pozor, do vánoční soupravy nenastupujte. Vlak zde jízdu končí a za chvíli přijede na druhou kolej směr Žalistého. Do historické soupravy prosím nenastupujte, volněte bezpečnostní pás.